Krásný den všem. Vítejte zpět u podcastu Od začátku do konce. Místa, kde společně poznáváme Bibli tak, aby jí bylo snadné porozumět. A byla nám blízká. Dnes budeme číst z ekumenického překladu Bible, takže pokud ji máte po ruce, klidně si ji otevřete a čtěte spolu se mnou. Moje jméno je Terezie a dnes nás čeká 2. kapitola knihy Genesis, fascinující pokračování příběhu stvoření a prvních dnů lidstva. Tak si vezměte Bibli, pohodlně se usaďte a pojďme se ponořit do textu. Genesis, kapitola 2, verš 1 až 15. Tak byla dokončena nebesa i země se všemi svými zástupy. 7. dne dokončil Bůh své dílo, které konal. 7. dne přestal konat veškeré své dílo. A Bůh požehnal a posvětil 7. den, neboť v něm přestal konat veškeré své stvořitelské dílo. Toto je rodopis nebe a země, jak byly stvořeny. V den, kdy Hospodin Bůh učinil zemi a nebe, nebylo na zemi ještě žádné polní křovisko, ani nevzcházela žádná polní bylina, neboť Hospodin Bůh nezavlažoval zemi deštěm a nebylo člověka, který by zemi obdělával. Jen záplava vystupovala ze země a napájela celý zemský povrch. I vytvořil Hospodin Bůh člověka, prach ze země a vdechl mu v chřípý dech života. Tak se stal člověk živým tvorem. A Hospodin Bůh vysadil zahradu v Edenu na východě a postavil tam člověka, kterého vytvořil. Hospodin Bůh dal vyrůst ze země všemu stromoví žádoucímu na pohled s plody dobrými k jídlu. Uprostřed zahrady pak stromu života a stromu poznání dobrého a zlého. Z Edenu vychází řeka, aby napájela zahradu. Odtud dál se rozděluje ve 4 hlavní toky. Jméno prvního je Píšon, ten obtéká celou zemi Chavílu, v níž je zlato, a zlato té země je skvělé, je tam také vonná pryskyřice a kámen karneol. Jméno druhé řeky je Gichon, ta obtéká celou zemi Kúš. Jméno třetí řeky je Chidekel, ta teče východně od Asýrie. 4. řeka je Eufrat. Hospodin Bůh postavil člověka do zahrady v Edenu, aby ji obdělával a střežil. Dnes začínáme koncem 6. dne, kdy Bůh završil své stvořitelské dílo. 7. dne odpočíval, ne proto, že by byl unavený, ale protože vše bylo hotovo, dokonalé. A právě ten 7. den Bůh požehnal a posvětil. V hebrejštině je slovo posvětil, kidéš, přeloženo jako zasvětit nebo oddělit pro zvláštní účel. Toto slovo se v Bibli používá opakovaně, když je něco nebo někdo posvěcen pro boží účely, například chrám, kněžství nebo posvátné předměty. Odpočinek tedy není jen pauza, je to posvěcený čas, je to prostor pro vztah s Bohem. No a tímto vznikl rytmus času, jak ho známe. 6 dní práce a 1 den odpočinku. Téměř všechny země na světě mají alespoň 1 den volna v týdnu. I když to není vždycky stejný den a ne ve všech kulturách má náboženský význam. Ve 4. verši nás Bible vrací zpět do dne, kdy Bůh stvořil zemi a nebe. V 5. verši se dozvídáme, že na zemi ještě nerostla vegetace, protože nebyl nikdo, kdo by se o ní staral, a Bůh tehdy ještě nesesílal déšť. Voda, která zavlažovala zemi, tedy nepocházela z deště. Bible říká, že záplava napájela celý zemský povrch. Překlady Bible se ale mírně liší. Některé zmiňují mlhu, jiné páru, potoky či podzemní prameny. Ale jedno víme jistě, déšť tehdy na zemi ještě nepadal. Poté Bůh stvořil člověka z prachu země a vdechnul mu život. Nejde jen o fyzické stvoření, ale člověk se stává živou bytostí, jedinečným stvořením s tělem i nesmrtelnou duší. Tady se objevuje zajímavá slovní hříčka. Hebrejské slovo Adam znamená člověk nebo lidstvo, zatím ještě nejde o osobní jméno. V 7. verši se píše: Hospodin Bůh vytvořil člověka, hebrejsky Ha-Adam, z prachu země. Ha-Adam znamená ten člověk, nebo také člověk jako jedinec, jde tedy o konkrétního jedince, ale stále ještě ne s vlastním jménem. A poté je tu slovo Adamach, což znamená země. Adam, člověk, byl utvořen z Adamach, země.
Tato slovní souvislost není náhodná, ukazuje hlubší význam lidského původu i spojení člověka se zemí, z níž pochází a do níž se vrací. Poté Bůh nechal ze země vyrůst všem stromům a stromům s chutnými plody. Doprostřed zahrady zasadil 2 klíčové stromy. První byl strom života, symbol věčného života, a druhý byl strom poznání dobrého a zlého. Jíst z něj neznamenalo jen vědět, co je zlo. Znamenalo se ho aktivně účastnit. Dále Bible popisuje, kde Eden ležel. Zmiňuje 4 řeky, které z Edenu vycházely. 2 z těchto jmen známe, Eufrat a Tigris neboli Chidekel, ale jiné dnes nedokážeme přesně určit. Zdá se, že šlo o oblast Blízkého východu, ale jistotu nemáme. Bůh poté usadil člověka do zahrady Eden jako správce, který se o ně měl starat a chránit ji. Tím mu dal smysl, cíl a poslání. To by bylo pro dnešek všechno. V příští epizodě se podíváme na první dny lidstva a na to, jak člověk žil v Edenu. Mějte požehnaný den a těším se na vás zase příště.